Společnost firmy Consult SRO začala od 1. března roku 2012 realizovat projekt financovaný z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky. Tento projekt je realizován v rámci operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost pod názvem Osobním rozvojem k souladu zaměstnání s rodinou. Hlavním cílem projektu je podpora zaměstnanosti cílové skupiny a umožnění sladění jejich osobního a pracovního života či realizaci profesních cílů v souladu s jejich dispozicemi a schopnostmi. Společnost firmy Consult se zaměřila na cílovou skupinu matek na mateřské dovolené a v projektu nabídla účastnicím kurzy a konzultace zdarma pod vedením erudovaných přednášejících a mentorů. Je to ucelený projekt, který se týká začleňování matek po mateřské dovolené zpátky do pracovního procesu a s možností začátku podnikání v rámci toho tržního prostředí. Všechny tyto kurzy mají právě být nápomocny k tomu, aby získali nejenom sebevzdělání, ale zejména, aby posílili svoji osobnost a do té problematické oblasti podnikání vstoupili. Protože přece jenom na mateřské dovolené člověk je zavřený mezi 4 zdmi, ale už jenom to, že musíte ven, že musíte do společnosti, že musíte mluvit, že přijímáte nové informace i vlastně vydáváte něco, je to takový ten informační nějaký koloběh, tak určitě to člověka nenechá jakoby usnout a je to dobré. A vidím to, že mi to pomohlo určitě i při těch pohovorech. Když mi skončila mateřská dovolená, navštívila jsem úřad práce, tak jsem se tam ptala, jaké jsou možnosti chodit někam do kurzu. A ještě shodou okolností v té době mi kamarádka poradila, že opravdu jsou různé kurzy, které bych mohla absolvovat a dokonce ani nemusím vynaložit nějaké peníze na ně. No, tak ta moje kontaktní osoba na úřadu práce mě poslala vlastně na zahajovací schůzku tady tohohle projektu. Tak do tohohle projektu jsme vstoupili na základě informací, které jsme získali na SF. Byly tam klipy, videoklipy, které názorně ukazovaly, jak ty projekty fungují. Tak vzhledem k tomu, že jsme měli bohaté zkušenosti na trhu práce, tak na trhu vzdělávání, tak jsme si chtěli vyzkoušet, jak funguje i tato podpora, de facto podnikání, respektive podpora práce s cílovými skupinama. Brali jsme si cílovou skupinu matky pracující se na trh práce po mateřské dovolené. Tak s ohledem na to jsme koncipovali ten projekt tak, že zaměřili jsme to na 3 oblasti. Jednak administrativa. Druhá věc, která potom vyplývala z povahy té cílové skupiny, bylo rekvalifikační kurz pečovatelka o dítě 15 let. S ohledem na to, co se dneska děje u nás, podpora soukromých mateřských školek, respektive firemních mateřských školek a tak dále, tak i tady je zase nový trh, kde vzniknou nové pracovní příležitosti a ty ženy s touhle kvalifikací budou mít určitou výhodu. Pečovatelky pro děti od 3 do 15 let, tak mi to pomohlo v tom, že teď jsem si našla praxi ve škole, kterou teda zatím dělám bezplatně, ale tím získám praxi, která mě posune dál, abych mohla pracovat s dětma. A tady, co teď se tady probíráme, tak zase to jednání, jak si tu praxi můžu dál rozvíjet. Jinak ten projekt je zaměřen na všechny věci, které se mají týkat sebevzdělávání, sebepoznání, včetně otázky prezentační, jak mají vystupovat navenek, komunikační, typologie osobností, jak poznávat a dokázat odhadnout jiné v rámci toho profesního a řekněme upřímně i osobního života. Přínosem bylo to, že se člověk posune trošku dál. Prostě dozví se o určitých věcech, o kterých třeba vůbec nevěděl. To znamená, že třeba naučím se třeba, jak se psát životopis, abych mohla použít to dál, abych se třeba mohla ucházet do nějaké zaměstnání. Tam se naučím napsat ten životopis a jak jednat s lidma. Ten proces hledání práce jako takový je docela komplexní a nabízeli jsme, aby se účastnice zamysleli i nad podnikáním jako variantou k zaměstnání. Tak asi nejvíce mě ovlivnil kurz pečovatelka o děti, kdy vlastně jsem se začala vážně zabývat myšlenkou, jestli bych opravdu vlastně
kde mohla mít jako své budoucí zaměstnání, že bych hlídala děti. Co se týče mentoringu, který byl v projektu, tak bylo určeno proto, aby byla podpora matek při zakládání podnikání. To znamená, že matky vlastně získaly základní informace o tom, jak by mohly začít podnikat, co se týká ať už OSVČ nebo založení SROčka, protože drtivá většina matek byla evidovaných na úřadě práce a pro ně je jednodušší jakoby začlenit se na ten trh práce tím, že začnou podnikat, jelikož získávají prostředky i z aktivní politiky zaměstnanosti, což jim pomůže do toho startu. Toto je takový první krok, kdy oni s tou paní personalistikou si vytvořili nějaký svůj profil. Kromě profilu si samozřejmě potom naučili, jak se má dělat životopis, jak se má žádat do práce, jak se tvoří motivační dopis a tak dále, aby si udělali individuální plány, kde za pomoci jednak kurzů, které jim byly během tohoto projektu poskytnuty zdarma a za účastí velmi kvalitních lektorů právě dohromady s tou jejich aktivitou hledání toho zaměstnání co nejvíce zvýšit šance na úspěch. A celé ty 2 roky, v podstatě co projekt trval, tak jsme oslovili velké množství matek se obracelo s různými dotazy a bylo pro nás přínosné to, že jsme byli pro ně užiteční. Takže naším cílem bylo, aby se ty účastníci dokázali v tomhle všem zorientovat, aby se dokázali říct, kterým směrem chcou potom, jak se vrátí po mateřské dovolené, dál pokračovat. Případně některé z nich už mají ideu, pomáháme jim třeba s konkrétními případy, jak sestavit podnikatelský plán, co všechno musí zvážit, když podnikat začnou, aby měli aspoň po té administrativní stránce všechno v pořádku, co to obnáší a tak dále. A samozřejmě to vše bylo nějakým způsobem podpořeno genderem, to znamená, aby ty ženy věděly, na jaké problémy budou narážet během těch svojich pokusů najít zaměstnání a podobně. A teď ten rozdíl mezi tím pohlavím a genderem je, že biologie říká, důležitá je ta příroda. Ta příroda v nás znamená to, že se chováme jako muži nebo ženy, zatímco ty sociální vědy, případně feminismus říká, že nehledě na biologické rozdíly, je tady společnost, která nás připravuje na určité role v té společnosti. Je to školka, je to škola, je to univerzita a podle těch rolí se ve společnosti chováme. A závisí na systému dané společnosti. Jak jsem mluvil o tom, něco jiného znamená být ženou v České republice, něco jiného v Saúdské Arábii, něco jiného v Jižní Koreji třeba. Já se jmenuji Pavel Šindlář a v rámci tohoto projektu jsem působil jako garant na rovné příležitosti. V rámci mojí agendy jsem vedl genderovou poradnu, která spočívala v tom, že se účastníci projektu na nás mohou zdarma obrátit, ať už e-mailem, telefonicky nebo v rámci osobních konzultací na jakékoliv téma, které se týká jejich pracovního a rodinného života. A mimo genderovou poradnu jsem absolvoval s účastnicemi celkem 8 workshopů, které spočívaly v osvětě problematiky rovných příležitostí a genderové problematiky a probírali jsme spolu aktuální otázky týkající se její začleňování na trh práce, ať už reálné problémy, s kterými se potýkají, nebo možné věci, se kterými se můžou u pracovních pohovorů a podobně setkávat. Je to nový jev, který se de facto o něm severu začíná mluvit, proto si myslíme, že důležité hlavně vysvětlit těm účastnícím, o co se v genderu jedná, co řeší a jak to může mít vliv na ty pohovory pracovní, na to, jak se rozhodnou podnikat, na to, jak se budou rozhodovat při své kariéře. Každý měsíc aktualizované poradenství na našich stránkách www.premiconsult.cz je rovněž k dispozici pro účastníky, kteří můžou ukázat dotazy a ty dotazy a odpovědi se rovnou zobrazují. Já působím na Fakultě sociálních studií, kde asistuji v rámci výuky kurzu násilí na ženách a gender a právo. Firma Premiconsult mě oslovila, zdali bych měl zájem spolupracovat na tomto projektu na pozici garant pro rovné příležitosti. Já jsem po zvážení této nabídky se rozhodl, že
velmi rád budu na tomto projektu spolupracovat a pevně věřím, že zkušenosti, které mám s uplatňováním rovných příležitostí na trhu práce, budu moct vyhovět individuálním požadavkům účastnic projektu. Toto vše ještě bylo potom podpořeno tím, že jsme pomohli vybavit mateřské centrum, které bylo po celou dobu projektu, to znamená 2 roky, k dispozici těmto účastnícím, a to nejenom pro dobu, kdy se účastnili projektu, to znamená kurzů, rekvalifikačních kurzů, praxe nebo nějakých workshopů, školení a podobně, ale zároveň, když šli na pohovory, tak mohli si dítě umístit do tohoto mateřského centra. A já jsem ještě tehdy v té době řešila hlídání mé nejmladší dcery a právě jsem byla ráda, že jsem se dověděla, že bych vlastně mohla tu svoji dceru nechat hlídat v mateřském centru Pastelka. A vlastně mi to umožnilo vůbec do toho kurzu nastoupit, protože je problém s 2letým nebo 1,5ročním dítětem, že co s ním. Takže určitě. To je úžasná služba, prostě k nezaplacení to tady tyhle ty maminky, které třeba jdou po té mateřské a potřebují ty děti někde dát, aby si mohli tady tyhle ty kurzy třeba udělat. Takže pro ně to je jako k nezaplacení. Jako a myslím si, že tahle kombinace těch nástrojů a kurzů měla už prvocílově být co nejjednodušší, aby byly schopné využívat co nejvíc těch klíčových aktivit, které se v tomto projektu objevují. To, jak to dopadlo, je na několik hvězdiček, myslím na 4 nebo na 5 z 5. Jsem velmi ráda, je to hlavně díky lidem, kteří se do toho zapojili s velkou energií, šli do toho opravdu naplno a s ohledem na to, jak složité je administrovat projekt typu evropských dotací, tak musím říct, že opravdu lidi fungovali tak, jak měli a to je asi největší benefit pro naši firmu, že se nám podařilo takový tým. Proto jsem rád a vítám takové projekty, jako je tento, které dokáží to zapojení žen do celého toho systému těm ženám nabídnout. Vždyť jak jinak by lidé, kteří nemají základní znalosti a zkušenosti z oblasti, se mohli dozvědět, co mohou či nemohou, kam až mohou dosáhnout či nemohou, bez toho, aniž by se sebevzdělávali.